Jak se zdá, tak zimní letargie už je dávno u konce a je zde mnoho nových informací a skvělých novinek ohledně Hvězdných válek, které jsem bohužel kvůli tomu, že jsem byl nemocný, nedokázal hned zpracovat. Pojďme si je tedy stručně představit. Asi nejdůležitější novinkou je, že 4. dubna vyjde na Blu-rayích a DVD film Rogue One Star Wars Story. Alespoň tedy za oceánem. Co se týká českých luhů a hájů, popřípadě těch slovenských, tak zde nebylo ještě nic potvrzeno ani oznámeno. Nicméně alespoň už teď máme jistou představu o tom, kdyby to na pulty obchodu mohlo přijít. Kromě filmu samotného bude DVD a Blu-ray verze obsahovat samozřejmě vystřižené scény a další bonusy. Nevím jak vy, ale já už se nemůžu dočkat. Další skvělou zprávou je to, že Dave Filoni při rozhovoru s comicbook.com v podstatě potvrdil vznik 4. série seriálu Povstalci. Pravděpodobně by se tak jednalo o poslední sezónu, která by uzavřela příběhy všech hlavních hrdinů. Časově bychom se totiž dostali těsně před epizodu 4. A tak není zcela vyloučeno, že by se například poslední epizoda nemohla odehrávat na Scarifu. Na 100% a jednoznačné potvrzení si ale budeme muset počkat pravděpodobně na Star Wars Celebration v Orlandu. Tak co, těšíte se? Při této příležitosti vyvstává otázka, co ten druhý seriál, na kterém Dave Filoni pracuje. Poběží oba dva seriály jednu sérii souběžně? A nebo si na ten další seriál budeme muset ještě rok počkat? To a mnohem více se dozvíme už v dubnu. Když už jsme v tom období před epizodou 4, tak by bylo asi dobré zmínit, že byla oznámena nová knížka, která se bude jmenovat Inferno Squad, neboli Pekelná jednotka. Příběh bude vyprávět o elitní jednotce Stormtrooperů, která loví zbývající členy partizánského hnutí Soa Guerrery. České datum vydání samozřejmě neznáme. V Americe ale vyjde 25. července. Na internetu se objevila také první fotka z natáčení filmu o mladém Hanu Solovi. Na fotce tak můžete pravděpodobně vidět herce, kteří sehrají ve filmu velmi důležitou roli. Upřímně řečeno, herec, který má hrát mladého Hana Sola, mi trošičku nesedí, ale uvidíme, třeba mě překvapí a já ho budu zbožňovat. Koho ale podle mého názoru trefili úplně perfektně, je Donald Glover pro roli mladého Landa Kerlisiana. Pokud tohoto herce neznáte, pusťte si seriál Zpátky do školy, rozhodně to stojí za to. A samozřejmě, kdo by nemiloval chodící koberec Chewieho. A poslední důležitá novinka se také týká filmu, tentokrát The Last Jedi. Díky překladu názvu do cizích jazyků, jako byla francouzština, němčina a španělština, bylo zjištěno, že se pravděpodobně jedná o množné číslo, tedy o poslední Jedi. Na oficiální český název si musíme ještě chvíli počkat, ale podle mého názoru by to mělo sledovat úplně stejnou linku s množným číslem. Co to znamená pro film samotný? Těžko říct. Více informací se tedy snad dozvíme už v dubnu na Star Wars Celebration. A bonusová novinka, pokud chcete vidět, jak bude vypadat oficiální balení ke Star Wars epizodě 8 The Last Jedi, tak se můžete podívat, protože tady ho máte. Ale to už je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase něco víc.